Nachádzame sa v Žiline, zajtra nás čaká Mozolani Classic 3, pred kamerou máme Lukáša Topinku. Ja pripomeniem, Lukáš je bývalý špičkový juniorský kulturista, klasický kulturista, dobre si pamätám? Jo, je to dobře. Ak sa nemýlim, ty si dvojnásobný majster sveta medzi klasikmi? Jo, mistr Európy. Tak, čiže vlastne tých titulov máš niekoľko. Na nejakú dobu si sa odmlčal, hneď prvá otázka, kvôli čomu prestávka a kvôli čomu návrat, lebo počul som, že údajne sa vraciaš na súťažné pódia. Tak skončil jsem, byla trošku částečně ztráta motivace. Další část asi finanční, trošku náročnost toho sportu a spíš jsem se chtěl jakoby žít jakoby normální život. No. Trošku si odpočinul od té kulturistiky. Já ti hned vstupím do tvojho monologu. Užít trošku normální život, alkohol, děvčata, jedlo. Přesně tak. Vlastně 4 roky jsem závodil v kuse, takže jsem žil jakoby stroj, jak stroj. Takže jsem si chtěl užívat jako člověk, takže jak říkáš, jídlo, holky, nějaký alkohol a tak, no. No a teraz vlastně už to obdobě pominulo a chci se vrátit opět na soutěžné pódia. Takže opět motivace. Proč? Tak nevím, nakopl mi asi Jindra Musil, který vlastně si chtěl zúčastnit mistrovství světa a nevyšla mu nominace, tak tam byl jakoby velký impuls. Já hned do toho vstupím, registrujem to, ale upřímně povedané, já si myslím, že on nemal formu na to, že by byl nějaký úspěšný na majstrovstvách Evropy alebo majstrovstvách světa. Já si myslím, určitě ta forma nebyla odpovídající, co tam měli kluci, ale bylo to 14 dní nebo 3 týdny před soutěží. Ta forma si myslím, že nám lezla jakoby každým dnem. Je to těžko jakoby o tom mluvit teďka, ale já si myslím, že ještě tu šanci měl dostat a třeba 2 dny před šampionátem se ukázat ještě a mohl dostat ještě jakoby šanci, si myslím. No. Já tu záležitost jsem sledoval, ak se nemýlím, tak on nebyl nominovaný na majstrovstvá světa. Tak. Majstrovstvá světa byly v Budapešti, čiže vlastně on se nedostal a ty si povedal OK, teraz vám ukážem, já se vrátím a já se dostanem na majstrovstvá Evropy alebo světa, tak? No, nakoplo mě to hodně, jako bylo mi to líto, asi možná víc než jemu a prostě byl to fakt velký impuls. No. První jsem byl jakože hodně steklej a pak se mi to uleželo v hlavě asi tak během týdne a říkám, prostě pustím se do toho a zase budu soutěžit a chtěl bych se připravit na mistrovství světa na podzim. Mezi juniormi se soutěžil jako klasik, mezi mužmi klasika alebo váhová kulturistika? No, chci klasik, no. Mám vlastně šel bych do 175 cm. Nevím, jestli se vejdu, no. Teďka mám vlastně nějakých 105-106 kg. Je tam, myslím, plus 4 kila, bych mohl mít, takže bych mohl navážit 78 kilo, no. Doufám, že to stahnu. Nebo udělám všechno pro to, abych to stahl. Já jsem spomenul, že my jsme na Mozolani Classic, který zajtra nás čaká semifinále a finále majstrovství Slovenska. Myslím, že v tvojej kategorii soutěží Paťo Štyglic. Zkusí ho pozrieť, že jak vyzerá Paťo. A čo sa týka tých ambícií, sú rovnako vysoké ako v juniorskej kategórii, alebo také sú povedzme nižšie a uvidíš, ako sa bude dariť s formou a v závislosti na tom by sa tie ambície nejakým spôsobom vyvíjali. Tak určite bych chtěl, nechci tam jet prostě se zúčastnit, no. Chci určitě vyhrát, no ne vyhrát, chci minimálně plaštu. Určitě bych chtěl vyhrát, ale nedokážu si srovnat teďka v hlavě, nebo jakoby vůbec si juniorskou a mužskou kategorii, nedokážu si představit, že tam stojím. Vůbec nevím, jak tam budu vypadat mezi nimi, no. Jako určitě chci udělat placku, ale jako pomýšlím na nejvyšší umístění, no. Mě další otázka souvisí s financováním, kvůli tomu, že ty si vzpomínal, že ztratil si motivaci, byly tam i nějaké finanční důvody. Ak se chceš vrátit na soutěžné pódium, tak musíš mít nějakého partnera, sponzora. Máš nějakého takého partnera, sponzora? Tak vlastně teď se mi podařilo ve středu podepsat smlouvu se hodně silným sponzorem, firmou VSM, která se zabývá finančními toky. Je to vlastně díky firmě New Body for You. Dále vlastně jsem začal spolupracovat s firmou Mad Max a Fitness World, vlastně používám výživu Peak a QNT. Takže sponzor je hodně silný a jakoby mám strašně velkou motivaci to zúročit a udělat pro to maximum, aby prostě ten výsledek byl úplně superový. No. Příprava je náročná, kdo ti radí trenérsky, lebo já mám takovou zkušenost, že ty chlapci, kteří se připravují sami, bez nějakého vedení, dokážu se připravit po určitou hranicu, ale potom vlastně přichází nutnost s někým přípravu konzultovat. S kým konzultuješ přípravu ty? Tak já jsem se vlastně vždycky připravoval sám,
Nikdy jsem žádného trenéra neměl. Letos bych chtěl zase se připravit sám, ale teďka před asi dvěma dnyma jsem navštívil Martina Novotního. Je to vlastně bývalý juniorský vlastně státní trenér a myslím si, že to je včera asi člověk, který tomu nejvíce rozumí. Pro mě to je pan trenér s velkým T a myslím si, že je škoda, že už skončil a sám mě to mrzí. No. Takže jsem tam byl u něj, aby koukl na formu, zhodnotil mě, jestli vůbec mám šanci, řekl mi, kde mám slabiny a tak. Spíš jenom, aby na mě koukl, ale jinak tak nějak takhle. No. Čo sa týka aktuálne Lukáša Topinku, ako vyzerá? Si oblečený, vyzeráš veľký, ale keď sa tam mám zhodnotiť nejakým reálnym triezným pohľadom, si lepší, ako si bol povedzme pol roka pred súťažou v juniorskej kategórii, alebo si rovnaký, alebo si niečo horší? Myslím si, že sa mi nepodařilo nabrať nejakú svalovú hmotu. Pracoval som na tom, jídlo som upravil, zase udělal som trošku nejaké změny. Trošku jsem změnil styl tréninku, spíš silovější tréninky jsem jel. Myslím si, že se mi podařilo zapracovat trošku na těch objemech. Uvidíme, až to bude vypadat, jak to bude vypadat, až to bude stažený. No. Ale myslím si, že nějaký 3-4 kg svalu jsem tam dal a musím to vysekat prostě na max a musí být forma úplně špičková. Myslím si, že to mám docela dobře rozjetý. Tak ja verím, že hovoríš pravdu, že to nepreháňaš. Ja pripomeniem, pred kamerou sme mali Lukáša Topinku, dvojnásobného majstra sveta v kategórii klasikov juniorov, majstra Európy v kategórii klasikov juniorov, ktorý sa vracia na podzim, čiže na jeseň, opäť na súťažné pódia. Držím prosím, nech sa darí. Ďakujem.